Dámy a pánové, přeju vám všem krásný čtvrtek. Dneska máme 1.2. Nový měsíc je šílený, jak to rychle utíká. Společně se znova podíváme na Reset Shopu. Jestli vás vždycky ráno zajímá, co je nového, díky, když zanecháte odběr, protože společně si to takhle vždycky ráno společně projdeme. Čtu vaše komentáře. Teď jste se mě docela často ptali, jestli se teda vrátí a jestli je možnost, aby se vrátili skiny, spray skiny, což je třeba Caper skin. Ano, mohou se vrátit a mohou být kdykoliv, třeba teď nás Fortnite překvapí a budou v shopu. Není další nové ikon Series Mode. Nevypadá to. Pojďme to projít. Scarlet Witch, Star-Lord je stejný. Mimochodem díky, když ještě zanecháte like. On je další nový ikon, počkej, ne. Fortnite normálně vaří. Nechme Fortnite vařit. To je šílený. To je pátý ikon Series Emote v jednom updateu. Jsou tam i bubny. Oh, jo, takže když to bude duo emote, když někoho budete mít ještě v lobičku, tak budete moc s ním hrát oba. Let's go, berem ho. Ikon Series Emote kupujeme. Let's go. Pojďme dál. Máme tady Astru. Nevím, jestli byla vzácná, ale ta je určitě dobrá. Má i Lego verzi. Complete. A baťoch za 1500. Kam dneska rokový emoty v tom shopu? OK, za 800. Jdeme dál. Máme zpátky farmáře s Lego verzí. Máme zpátky i zlatokopku v překladu. Pojďme dál. Počkejte, jo, už jsem si říkal, že další ikon Series Emote shopu. Parkos za celý bundle, 1600 vypadá, OK, můžete si koupit zvlášť skin za 1200, můžete si koupit párek v rohlíku za 300, to je docela drahý párek v rohlíku, pikek za 800 a to je všechno. Emote je stejnej, myslím, že ze včera, to je šílený, kolik těch ikon Series Emote je. Tohle to zůstalo, máme zpátky tenhle ten skin, který taky už byl několikrát, jo, kdybyste se chtěli koupit celý bundle, tak ten stojí 1700, skin zvlášť za 1200, pikek za 800. Family Guy zůstal, youtubeři, streameři, včera byl docela halus, že v jednu ráno tam nebyli, potom je Fortnite, myslím, že po 2 hodinách už dal do shopu, zase to nějak fixnuli, zase byl nějaký problém. Auta jsou stejný, jam tracky jsou stejný, ty budou nový zítra, víkend ještě tady bude strašit 21 dní, pak už jde pryč. Festival, what? Kytara za 500, není to náhodou free kytara, kterou máme to, ale OK. A je novej crew. Akorát se mi neukazuje, což je divný. Restartoval jsem Fortnite a máme tady novej crew, pojďme se na něj společně podívat. Tenhle skin není vůbec špatný, doporučuji si Fortnite crew obnovit 8.2., protože když to tak uděláte, tak dostanete i Season 2 Battle Pass. Má to mimochodem i styly, za každý další měsíc, akorát tady to je rozbitý. OK. Další. Další. Tenhle skin není vůbec špatný, vypadá fakt pěkně, Lego verze, baťoch a pickex. A to je dnešní shop, další novej emote, ještě jsem koukal, že máme zašifrovaný přibližně 2 soubory malé, které by měly být další emoty, takže z Fortniteu se pomalu stává konkrétně ze shopu takovej TikTok shop. Díky moc, když budete novej ikon Series emote nebo crew kupovat na supporter creator code PAYU4 a my se uvidíme zítra u dalšího shopu. Zatím ahoj.